paso de todo. Dnes vám představím dívku s číslem 8, Terezu Fajksovou, která strašně ráda poznává nové země. Je to tak? Je to tak. Já už jsem byla ve spoustě exotických zemí, ale musím říct, že Thajsko zatím vede na prvním místě. Jsou zde úžasní, přátelští obyvatelé, úžasná příroda, moře. Co víc si přát? Českou mis bych se ráda stala, protože si myslím, že mám spoustu zkušeností se světovými soutěžemi, které bych ráda zúročila. Terezu, taky jsem se dočetla, že máš ráda emoce. Jaká emoce je pro tebe nejsilnější? Láska. Jestli to patří mezi emoce, tak určitě láska. Vášeň. Cokoliv spjatý s touto emocí. Co na sobě máš ráda? Oči. Moje oči, které mám po dědečkovi. A co třeba nemusíš, co zakrýváš občas? Takové ty typické ženské rysy, jako je třeba zadeček. Za 10 let bych si přála krásnou rodinu a úspěšný kariérní život. Co pro tebe znamenají peníze? Peníze, určitě bych to nazvala svobodou. Já osobně si myslím, že jsou v životě člověka důležité, ale nenahradí vám spoustu věcí. A jaký se ti vlastně líbí chlapi? Určitě gentlemani. Já nemám moc ráda typy mužů, kteří se chovají jako buraní. Určitě šarmantnost, upravenost. Nemám ráda sobectví, píchu. A máš chlapa? Mám chlapa. 5 let. To jsi rekordmanka teda tady v misí asi. Určitě, tady dívek, co jsou tady, tak určitě. To je tvůj první kluk úplně. První přítel. 5 let, to je dlouhá doba, když jsi s přítelem. Jak si myslíš, že to ustojí? Já si myslím, že když vztah je dobrý, tak nezáleží na ničem jiným. Jmenuji se Tereza Fajksová a pokud jsem vás nějakým způsobem zaujala, budu velice ráda za vaše hlasy a předem vám za ně děkuji.